Tyler Show Klapka poprvé. Na tábor jsem se přihlásila hned, jak nám to paní Jana nabídla. Je to tu moc super, je tu se mnou Terka, Simča a Anet. Ráno stáváme brzy, protože je velké horko, aby jsme stihli nakrmit koně a jezdit ještě dopoledne. A v přívěsu a s vařením se střídáme s paní Janou. Moc nám chutná, ze začátku jsme chtěli udělat soutěž ve vaření, ale po prvním pokusu, kdy nám oběd trval 3 hodiny a my byli hrozně hladové, jsme to vzdali. Včera byl náročný den, byli jsme v úvalně na kolbišti, kde jsme se připravovali na víkend koní. Nejvíce se mi tady líbí výcvik, jezdí na Olince, ale i na ostatních koních. Thank you.
Na začátku týdne jsme se po večerech dívali s holkama na filmy na notebooku, ale potom přijeli rodiče, notebook nám vzali, takže jsme si našli novou zábavu a hrajeme karty. V průběhu týdne se připravujeme na nedělní závěrečnou soutěž, aby jsme to zajeli aspoň trošku dobře. Kapka Terezky, číslo 3. S mimíkama. Gratulujeme. Hlásená. Višňová marmeláda vlastně přivyrovená. Gratulujeme. Zdravou. A první cena. Tiramisu. Tak a tady je za nejlepší, nejpokrokovější jestkyní tábora. Simča. Největší zlepšení. Tak, dobrý.
moc super, strašně nám to tady utíká a už jsme se nezávazně přihlásili na příští rok v tomhle sestavení.